Tak ahoj, já vás zdravím u dalšího videa u Pokecu s Evíkem. A jenom vám chci tak nějak říct, že my máme Velikonoce teda jako nic moc, protože Ondra má teploty, kašel a rýmu, takovou tu žlutou už úplně. Úplně mi ho líto chudáka, takže furt leží. A já ležím s ním, že úplně taky dvakrát nejlíp mi není. Ale takže jakoby takhle trávíme Velikonoce, takže opravdu bezva. Takže já jsem si teď akorát šla, měla jsem tu kousek Katie, takže udělám řízky. Takže jsem si ji ale jenom naklepala, osolila, opepřila a trochu potřela olejem a nechám to do rána. Jestli to trošku jako skřehne, protože ta Katie je hrozně suchá a taková tuší, takže snad to bude dobrý, tak udělám asi Ondráškové řízky. Ale zítra jdu, Ondra asi se mnou nepůjde teda, protože ten bude ležet, takže mu přinesu domů kachnu. A bramburový knedlík. Já mám tady ten stojanek nějaký křivej. Zase z toho bude kejvat. Ach jo. Se omlouvám. Jo, takže mi prostě takhle má chudák prázdniny opravdu bezvadný. No. Ještě jsem teď směla nádobí a asi se půjdu zase válet k televizi. No. Zase včera pěkně rozmýpala tu bradu tady. Takže opravdu pěkný. No a takže jsme dneska vlastně byli celý den doma. A Ondra moc ani nechce jíst, tak nakonec pak snět aspoň dva rohlíky se šunkou. Ještě měl ten Kinder řez a hroznový víno a dva koblížky. Takže aspoň něco snět. Jídlo jako nechtěl, takže já měla ještě tu nádivku velikonoční a salát. No a zítra bude ta kachnička, to se zase nacpu pupek, to se těším. Takže tak. A byla jsem ještě k večeru, akorát jsem třeba vypadnout chvíli, tak jsem byla u Kačenky. Na kafi a dávala mi ochutnat beránka, měla dobrýho, čokoládovýho, moc dobrýho a teď mi posílala fotku, jak barvila s holkama vajíčka, mají nádherný barvičky, krásné jsou šikulky. No já nevarvím vajíčka a my vlastně ani Ondra nechodí koledovat, takže a zítra nebudu doma, takže kdo mi chce přijít vymrskat, tak má smůlu. Ondra už mi vymrskal předčasně a on mi ještě zítra vymrská, abych neuschla. takže já to mám jako v pohodě. Byl vymrskat babičku a macešku, protože vlastně měli v taťkovi, ale jak je nemocnej, tak jsme tam jenom zašli, a aby je mohl vymrskat a aby viděl taťku chvíli. A bráška jeho je taky nemocnej, měl kašel rýmu, takže jsme jakoby doma, ať je doma, protože může tady ležet. A fakt leží, ani na počítači není, opravdu mu není dobře. Takže možná nepůjde ani do školy, nevím ještě. Byla jsem v lékárně pro nějaký tadyhleto, prostě na suchý dráždivý kašel a dávala jsem mu taky ten olejový obklad, tak snad se mu to malinko protrhne už a bude, ale má tu rýmu, má hroznou a chudinka, můj malinký marudek. No, takže... Takže vařím dneska furt čaj, ten už vypil asi 4 litry čaje. Už mě to nebaví ten čaj dělat, ale musím ho uvařit prdelkovi. Mám marutka doma. Takže zítra mu to vlastně přinesu, aby nemusel nikam chodit a vždycky mu jenom vyvětrám. Dneska bylo pěkně aprílový počasí, co? Psal mi kámoš zprávu. Čau, měl jsem bouračku, auto je v čudu. Mě to vůbec, ale přitom ráno jsem říkala, že je apríl, jo. Ale já to nějak neřeším. A vůbec mi to nenapadlo. Mu volám, říkám, prostě, co se stalo. No nezlob se na mě, ale dneska je prvního. Já, ty jsi blbej, já jsem se lekla, co? Takže jako to jsem mu na to pěkně skočila, jsem mu pěkně na špek. No, takže jako, ale já jsem nikoho neto, protože nějak to. A já zrovna dneska se jak už nemám na co koukat. Jsem koukala na Fantouciho. Nějaký, ne vyloženě pan účetní, takže jakoby ještě jsem to nějak i říkám, to co se stalo. Jo, že jsem to prostě, no tak mi napálil, no. A já jsem nikoho nenapálila. Ani nějak, jsem se dozvěděla, že umřel kamarád, kolik mu mohlo být, 43, 2, nevím. Já už ho znám, já nevím, asi 20 let, když jsem ještě dělala v trafice, tak on dělal v elektru. Ale jako nestýkali jsme se nějak, akorát vím, že asi loni jsem mu volala, jestli by mi přišel něco udělat s anténou. Pak jsme se nějak už nedomluvili. A najednou prostě
čtete, že 5 měsíců rakovina a konec. Tak jsem z toho právě dneska celý den taková jako špatná. Prostě strašně mladí lidi umírají. Ty doktoři prostě oni vás pořádně nevyšetří, já to vím ze svých zkušeností, jako je to strašný. Takže prostě jako z toho jsem dneska celý den taková jako špatná, že je to strašný teda. No, je to hrozný. Ale dáme jiné téma. A takže rodi jsme, to jsem řekla, co budu zítra vařit. Doufám, že mi mamka dá nějak toho víc. A ne, si uděláme ty řízky. Ještě tu mám zbyteček sekaný. Tak ještě jako už je 9 hodin, už se mi to nechce jíst, takže nevím. A kafe už si dávat nebudu. Pak si možná ještě dám cígo. Takže dneska je to takový prostě, a je to počasí aprílový, že jo, jako chvíli sluníčko, pak prší zase, pak se zatáhne, jako docela dneska fakt to se dělo, teda na aprílový počasí. No tak jo, takže čaj, Ondra má čaj hotovej, takže ten mu snad vydrží ještě. No, a co vy, jak to prožíváte? No, já jsem dělala akorát ty bochánky, beránka jsem letos nedělala, a sekanou jsme dělali u mamky. Napište mi, jestli jste ji schválně někdo takhle dělali podle nás, mě teda strašně, tak jako jasně, že jo, jsem na ní zvyklá celý život vodní takhle a vždycky hrozně ráda ochutnávám u lidí, ale prostě, i když je to prostě jako moje mamka, tak ale fakt vodní mi prostě chutná úplně, to je úplně top, prostě luxusní a vlastně jak jsme tam i zapomněli dát tu majoránku a ten česnek, to vůbec nevadilo, no a to je, protože já ji tam vždycky tím videem zblbnu, no a maminka má zítra ty narosky, 73, no a ve středu má svátek, myslím, že ve středu, Ivana, jo. Takže, tak jsme jí přáli už sobotu právě, tam měla ty dárečky, to jste mohli vidět, potičky ty si vybrala, ty chtěla, tak jsem je koupila, děda jí koupil ten toho robota, to jsme tam zkoušeli, co kam patří a toho přišli jsme na to, Takže doufám, že babička bude z toho radost. Akorát říkám, no mohla říct aspoň o 10 let. Dřív, že aby se ho jakoby pořádně užila, no. Ale tak pak bude třeba můj, že jo. Taky dobře. Doufám. Ne, to je hnusný. To si dělám prdel. No, tak jo. Tak jo, kolik máme? 7 minut, no. Tak. Takže, možná zítra si vám něco natočím z tý kachny. Uvidíme. Tak jo, to jsem celá já, že jo. Buď točím každý den, anebo pak hrozně dlouho netočím, pak něco natočím, ale tak vy jste určitě na to zvyklí u mě. To? Jo. A já jdu asi sežrat ještě tu nádivku. Asi jo. Tak počkejte ještě. Tak, a tu mám ještě takovýhle 2 kousky, tak jeden jsem si trošku ohřála. Tak ho s váma sním teda, no já vím, že je to blbý mluvit s plnou pusou, že jo, no a tak vy jste u mě zvyklí, že jo. Ukrutně mi bolí hlava dneska, musím si asi zjít prášek. Ještě tam mám trochu salátu, ten si ještě tak nechám tomu řízku. No, mi to tady asi padlo na zem teď něco. Takže, to je taková dobrutka. Už jsem uměla v obice i pekáček, zítra ho vrátím. Takže, výborná. A je to akorát, jsem teda říkala, že mi dala menší pekáč, ale jak Ondra teď moc nejí, tak bych to měla ještě zítra, to už je blbý. Doufám, že vám nedělám chutě, že ji máte doma tak ještě. Vždycky je lepší, když se to sní, že jo, než když to zbyde. Ještě mi tu zbyla patka bochánku, nevím, jestli už to je vyhodit, nebo nedám usušit. Protože bude to ještě Ondra dojí. A dávala jsem i babičce druhý ochutnat. Tak jí to chutnalo. Našim taky, takže to je dobře. Ale to jsme fakt měli i kopřivy. To je jako dobrý. Jste byli maličký a takový ty úplně skoro fialový, jo, takový ty čerstvoučky, mladoučky. Kámoš má zahrádku, takovou zahradu, takže tam jsou i nepočůren od psa. No, já možná sežeru ten druhý kousek. A to už sama. Jsem hrozná, já jenom žeru. Ach jo. Vlasto,
jak jste mi posílal fotečky, super, jste šikovnej. A jak jste se mi ptal na, ten, na tu pravou jočeckou cmundu nebo bramborák, tak i Evinko, to určitě se s tebou nechci hádat kvůli tomu mlíku, ale já právě ze své zkušenosti vím, že když tam dá mlíko, tak jsou takový jako měkký, jakože nejsou křupavý. A když se tam dá třeba i malinko vody k tomu, tak mají ty okraje křupavý, víš, tak já nevím, jako, to je prostě, jak to u mě je. Takže nevím, jestli já jsem tam napsal ten recept, jestli je pravá jihočeská, asi jo, myslím, že jiná asi ani není. Taková cmunda po kaplicku, tu mám ráda. Takže ji vlastní kus zkuste taky. A všechny zdravím. To je hrozně, tohle tady přežvikuje kráva. Vy mě znáte. Tak jo, tak já to ukončím a jdu si dá ještě ten druhý kousek. A zítra, holky, ať dostanete pořádně vymrskáno. Jsem nám psala, kdo chce vidí, tak asi to je, není holka, je to kluk, takže sorry, ale až bude přestupný rok, tak taky nápadně. No. Takže hezký zbytek Velikonoc. Nedáše tu má jde plátočku, pomlasku. A možná jdu. Mějte se krásně. Já se tady jdu docpat ten pupek. Tak pak zase můžu nadávat, že jsem tlustá. Klasika, že jo. A zase se s váma brzy uvidím. Doufám teda, že na mě budete koukat. Tak jo, tak čau.